Только посмотришь на кое-кого, мороз будет. Chceš něco prodat? Je mi líto, pokud nemám to, co potřebuješ. Chceš něco vyl... Je mi líto, že jsem nemohl pomoct. Tady chceš. Hej, kámo, hned budu u tebe. Stav se příští týden. To by nám měla dojít zásilka fakt kvalitních kytiček, o tom se letíš pláváš. Fajn, hej kámo, jo, jen to na mě vysyp, příště si dám pozor. Co pro mě máš, synku? Zdá se mi to, nebo si tady všichni zarazili hlavy do prdele a nedokážou je vytáhnout? No, asi se mi to jen zdá. Tak. Staň se členem svobody! Společně zachráníme zónu! Thank you.
Ty mu tam sežral jazyk nebo co? Chceš? Až už nebudeš moc s nervama vydržet, stav se za mnou. Ledak. Pokud budeš potřebovat rad, klidně si jí stav. Přestaň poskakovat a povídej. Jsem u tebe, tak co? Mak, kšefty s tebou miluju. Senka, i já se... Tak jo, dík. Nalejvej, Senko!